Jedna z mých nejoblíbenějších scén je, když přijde Louisa Hawkinsová za Arthurem Conanem Doylem a prozradí mu, že vlastně ona celou dobu se ho snažila chránit a že mu hrozí velké nebezpečí ze strany Virgila Cromwella. A je neskutečně půvabná, já si ji obrovsky užívám a všechny alternace herců jí hrajou nádherně. Pracuji pro něj kvůli vám, abych vás před ním ochránila. Ale prosím vás, ženy prostě milují padouchy, ano, tak to je, ženy milují padouchy. A že byste zrovna vy byla jednou z nich, to jsem... Teď se políbí a teď vlastně jako už cítí, že vlastně teďka už jde všechno úplně, protože už překonali tu hranici a už prostě všechno bude dobrý, takže to mám strašně ráda, to mě tak nabije energii vždycky, tahle scéna. Tak. Děkuji vám. Naschledanou. Irene Adlerová je taková trošku vypočítavá, je velice sofistikovaná, dokáže se bavit na úrovni a je z té jako lepší společnosti. Protipol té Irene Adlerové je Louisa Hawkinsová, která zase má v sobě takovou něhu, možná trochu naivitu, bázlivost. Irene se nebojí intrikovat, když to Louisa trošku ano. Ale vlastně obě dosáhnou svýho nakonec, akorát každá jinou cestou. Obě dvě ty holky, jak Kristýnka, tak Andula, mají prostě v sobě jak tu drzost, tak zároveň tu něhu. Muž, který má však v této rozvícené době jasno a dokáže číst mezi řádky. A to bylo nádherný, že každý to hraje po svým. Ať už by divák přišel na Vojtu Dyka, nebo by přišel na Lukáše Janotu, tak má rovnocenný zážitek. Protože oba dva mají něco jiného, něco navíc. Lukáš je nesmírně, má v tom úžasnou milost. Vojta má zase takovou jako, takovou tu půvabnou aroganci, jo, což je taky nádherný. Výborně, gratuluji. Vidíte, a zatímco vy máte pouze podezření, já mám naprosto jistotu. So it's a really terrific cast. We are so excited and I've having worked here now more than 10 years, been exposed to quite a bit of the musical theater talent in the country and we're very very lucky to have each and every one of these performers. Sáhni jak v podbřišku mě zebe, z tebe a není obrany. Já si myslím, že tango je jedno z nejoblíbenějších čísel, že to skutečně splnilo ten účel, který jsem si přál. Tam jde o ten přínos vždycky každý té herečky, jo, že ta Ivana u toho dělá nějaké svoje věci a i paní Krčmerová tomu dává určitě svůj vlastní esprit. Patrně vám nemusím představovat jméno Moriarty. Ten profesor Moriarty má jistou noblesu v sobě, ačkoliv se občas chová šíleně, ale to se chová jenom, když je v těch svých psychotických stavech. A ten Virgil Cromwell je vlastně určitý typ burana, který se dostal k penězům. Ten Moriarty, tam mě baví ta nějaká jako pohybovost, rokovost toho a nějaká možnost čáhnout vlastně do exprese. A ten Cromwell je zase takový hovado, co nemá rád lidi. A je to super si to užít. Přinášíme do těch postav spoustu věcí, navzájem se korigujeme, říkáme si, co se nám na tom druhým líbí a ta spolupráce mě přijde fantastická, já jsem za Petra strašně rád. Já si myslím, že jak Honza Sklenář, tak Petr Vaněk to pojali nádherně a velmi hezky se dívá jak na jejich Virgila Cromwella, tak na profesora Moriarty. Jo. Pod sklíčkem lupy rébus je skryt. We have two big production numbers back to back set in the Tower of Big Ben. It's a wonderfully dramatic scene and meant to be heightened reality. And the choreography by Karen Sieber and music by Andre is just really compelling and I think very exciting. So that's certainly one of the scenes I like.